dvě místa, druhá místa, jedné zájmy. Dnešní koncert zahájí Linda Polívková z přípravného ročníku. Zahraje Brano od Michaela Pretoria a tango pana Švába od Vlastimila Peška. Thank you.
Václav od Chluce Morného a skladbu Jede vlak od Martiny Sikorové. Doprovází Kateřina Kratochvílová. Thank you.
Tomášová ze druhého ročníku zahraje od Vlasty Bachtíkové svatební veselí. Zahraje skladbu od Miroslava Kolby Zas jaro přišlo k nám. Thank you.
ročníku zahraje od Vlasty Bachtíkové Kejklíře. Thank you.
Ruzeneckého Ivanka a Tomáš Kortusovi předvedou písničku Karla Svobody Lásko má na jastu. Zahraje irskou lidovou píseň. Thank you.
Thank you.
muziku. Zahraje Largo a Allegro od Georga Filipa Telemana. Thank you.
Vážení rodiče, já bych na závěr, když nám zahraje roková skupina Epidemie, tak bych chtěl říct, že pokud jste sledovali program, tak bohužel nám z našeho programu dvě, tři vystoupení vypadla z důvodu onemocnění, takže ten program o to je kratší. A za mnou se připravuje skupina Epidemie a zaručeně už ten název vás tak nějak provokuje, proč zrovna epidemie. Protože všichni jsme si vyzkoušeli na sobě, co to epidemie je, tak já to vysvětlím velmi jednoduše. I když jich není moc, tak bylo velmi obtížné, aby se dali dohromady kvůli právě té epidemii. Vždycky když je jeden, nebo druhý, nebo třetí. Takže takhle se dávali dohromady, takže potom to shrnou dohromady a řekli, nejlepší název bude epidemie. Takže než se připraví, tak bych vás chtěl pozvat na Latinské hudební slavnosti, které budou 7. května. Ve skupině Udeřila epidemie, bubeník je nemocný, takže vám zahrají bez něj dvě písničky, Alenka Hříší divu a Hvězdář. Ztrácíš se před účinem, dostaš své vlastnosti, každá další věta odkrývá nový větu, ztrácíš se před účinem, dostaš své vlastnosti.
Ročenka.